Tak a je tady Maghor. Maghor. Maghoronověč, Maghoroněnko. V Maghoronii. Maghoronuje. Maghorony. Takže jistě víte, o co jde. A zúčastňujete se Maghorování plnou silou vaší maghoránské duše a plnou silou vašeho maghoránského těla. Protože v Maghoránii, tam maghorujeme po ránu. Maghorány. A vedoucím tohoto maghoránského programu není nikdo jiný než Maghor, Maghoronověč, Maghoroněnko, velký vizionář a žrec prastaré Tartarie zde původních jaksi teritoriích praslavianské říše na březích Buramského jezera, které se rozkládala se Tartarie až na Mínojskou Kretu, Bharkon, Murhad, Varkotan, a proto Maghoronověč, Maghoroněnko prochází těmito teritoriemi již dlouhých, 20 let. A měří stav napětí a pružnosti v jednotkách. Samozřejmě nám došlo, že jsou ty jednotky, jsou maghorony. Kolik maghoronů má tento les? Kolik maghoronů má tento kmen stromu? Kolik maghoronů mají mraky ženoucí se nad naší hlavou? Kolik maghoronů má šumění větru? Kolik maghoronů a tak dále? Je to opravdu měřitelné. Vše maghorone. Hudhuva svaha tat savitur. No a v Maghoronii jede to pořádá, kluci holky. Ať již na balkóně nad Libijským mořem na pláži Bergon 2, nebo v Prašanu, v Arbevském průsmichu, nebo na loukách kolem Kašperského hradu, nebo u něžných břehů Hamerského jezera, nebo na sezovkách ve Špindlu, všude se měří maghorony. Aby bylo možno měřit maghorony, musí být nejdříve co? Kalibrován měřící přístroj. A co je tímto měřícím přístrojem? To je vaše tělo maghoránské, takže maghoránská duše, která se takto musí každý den ladit a kalibrovat, abyste věděli, kolik to má maghoránů. Že maghorán je taky jedna jednotka maghorán. Je radost ze života, spontánní, okamžitá. Takže když jdete na koncert, tak se vždycky zeptejte, no kolik to má maghoránů. Já tady nebudu platit nějaký představení, který je pod čarou, že jo? Pod limitem. A nejvíc maghoránů má samozřejmě co? Vaše vlastní performance maghoránská, okamžitá, spontánní, v lůně přírody. A přitom ještě můžete vykalibrovávat své maghoránské tělo tím, že ho co? Maghoránujete! Tedy v řeči pozemšťanů proklepáváte. Oh, jo, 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 jo.
Dobrý mistře, jasné, po té, co jste se seznámili celou řadu maghoránských reportáží, že tyto techniky jsou přímo vycíčené a vyvizionařené z maghoránského archivu, že jo? Zatím.